Nervy v kýblu. So cute. Stolek do postele. Vyrážíme akorát do IKEA. Nastal jeden takový větší. Změny tady u nás bytě. Hello. Atmosféra by se tu dala kájet. Já už nemám důvod vylézat, jako reálně. Já to zbožňuju. Ahoj a vítejte moc u nového vlogu. Ignorujte ten bordel všude kolem mě, ale nás dneska čekají trošku takové změny tady v bytě. Přidám dneska nový nábytek, budu mít novou postel, novou komodu, nový roční stolek a časem i nový stůl, na ně budu teprve čekat. Každopádně tady tohle všechno vám ukážu v tomhle vlogu a zkrátka jednoduše, tady tohle bude asi první podzimní vlog. Ukážu vám tady prostě pár dní v mém životě, však už to moc dobře znáte. Dneska je úterý, je právě 13:24 a já akorát vyrážím na jednu schůzku, ze který jsem brutálně vynervovaná, jakože brutálně. Nebudu vám říkat o co go, protože to je taková soukromá věc, ale nevím, kdy naposledy jsem byla něčeho takhle moc nervózní, takže jdu na to, mám tam být za 6 minut a už jsem pěkně nervózní, jakože už asi tak 3 hodiny jsem nervy v kýblu. Každopádně vyrážím tam a ozvu se vám, jakmile se vrátím zpátky. Takže please pray for me, ať to v pořádku přežiju, protože se fakt strašně bojím, jakože extrémně. Let's go. This is the fit. Ráno v té kabelce nic nemám, ale fit bez kabelky není fit, takže vyrážím, please pray for me, mě se strašně nechce, strašně se mi nechce. Takže já už jsem zpátky doma a mezi tím nám přišla ta IKEA. Máme tady několik krabic a my potřebujeme teďka složit nějak tu moji starou postel, nebo rozložit a večer si pro ní přijde jedna slečna a potom nás čeká. Ale budeme prostě skládat veškerý ten ostatní nábytek. Ještě mi chybí stůl, ten má teprve přijet. Nevím kdy, protože není na skladě, což je docela štve, na to jsem se těšila snad nejvíc. Ale nevadí, ukážu vám, jak to všechno vypadá. Tady jsou takhle všechny ty věci. Je to tady takhle hezky vyložený, takže teď s tím musíme i něco udělat. Měl ho jdu vyluxovat ten bordel. Je to nechutný, já vím, no, tak. By se tu dalo kájet. Let's giving stěhování vibes. Pryč. To fakt odjedi, sereš mě brutálně. Já tě brutálně seru. Já tě brutálně seru. Ano, ty. Já nemůžu za to, že ti neposlali omáčku, lásko. Tě. A šeš. Sereš mě. Ale ty maričma. Objednali jsme se večeře a já vám potom ukážu, v jakém stavu je náš byt. Je rozhrozný. A pak vám dám update. Takový fitness. Oh. Eda je spokojený, všichni jsme spokojení. A teď už to bude oficiálně jeho postel. Teď? Krázámku, krázámku. Já mám židli. Ty jsi prostě pán, Eduarde. Zranění, nezranění, ty jsi prostě king. Krásné dobré ráno. Máme tady už další den. Je právě 8:48 a já jdu klasicky o 25 minut pozdě na snídaní s Verčou.
Love that for me. My jsme včera asi do jedné ráno stavili tu postel, kterou jsme ani ještě nedodělali. A mně se hrozně líbí, jak já mluvím v tom množném čísle. A jsem jako, že my jsme stavili... Já jsem držela plánek občas. Občas jsem něco tak jako přidržovala. Ale jakoby, chápete, prostě teamwork. Každopádně dělali jsme tu postel, kterou ještě ani nemáme hotovou. Hrozně, já to nesnáším. Jakože já jsem tak strašně vděčná. Tohle jsou přesně ty situace, kdy jsem strašně vděčná za to, že mám přítele. Je jich víc teda, jo? Ale tohle je jedna z nich, protože prostě I could never. Já tohle to fakt neumím. Já vůbec nevím, co bych dělala, kdybych prostě byla single. Jakože, jak jsem to dělala dřív s nábytkem? Vůbec nevím. Přitom to teda skládal asi do jedný do rána a ještě nám chybí dodělat 3 šuplíky ze 4, takže máme jeden čuplík a jinak by to mělo být komplet a potom nám ještě chybí komoda, stůl, nebo jako noční stolky a ještě nějaký věci a já ještě si plánuju, nebo ještě budu mít novej psací stůl. Jakoby já si z toho udělám částečně kosmetický stůl, částečně to bude prosím můj jako work stůl, ale on nebyl na skladě, takže nám nepřišel, ale dneska jsem se dívala, že už na skladě je, takže přemýšlím, že se po něj možná pojedu zítra do IKEA. We'll see. Jo, takhle nějak jakoby to postupuje u nás doma a já teďka teda akorát jedu za Verčou, což se mi trošku nepovedlo, protože jsem za A zaspala kvůli tomu, jak jsem šla spát pozdě a za B prostě jakoby jakmile takhle ráno v Praze zaspíte a někam vyjedete pozdě, tak prostě life has no mercy with you. Jakože budete prostě staklý v té dopravě, chápete? Takže teďka jedu a jdeme dneska s Verčou na snídani a potom jdeme cvičit do nového fitka, kam Verčou pozvali, jmenuje se to One Gym a jsem to strašně zvědavá, protože už jsem tam hrozně dlouho chtěla zajít a přemýšlela jsem nad tím, že bych možná cvičila fitka, takže to zvědavá, jaký to tam bude a samozřejmě, že vás vezmu sebou. We'll be young forever. Já už jsem teďka pár hodin doma, dala jsem si oběd a protože u nás pořád prostě hrozný bordel z toho, jak tam předěláváme ten nábytek, tak jsem si řekla, že budu pracovat do kavárny, samozřejmě do Miners. Udělala jsem tady něco doma, ale prostě mi tam absolutně nejde se soustředit a Jirka teďka ještě bude dodělávat ten zbylý nábytek, takže jsem si řekla, že se projdu a budeme něco dělat. Chvilkou přišla domů, byla jsem venku s Edou a ještě jsem si udělala večeři. A teďka se chystám konečně dát dohromady ten náš byt, protože ten mes tady je fakt příšerný, jakože fakt to bude, to znamená, jenom jim ukážu. Každopádně už mám poskládaný vlastně veškerý ten nábytek, kromě toho stolu, který teda pořád chybí. Nastal jeden takový menší fakt, který jako mě tolik nevadí, ale schválně mi řekněte vy potom, až vám to ukážu, jak moc velký fuck up to za vás je. A já to jdu teďka rád nějak dohromady, protože kolik je hodin, jo? Je 8:30 a já bych to ráda jako měla ten byt v normálním stavu, prostě než půjdu spát. Takže bych se na to fakt měla vrhnout, protože je to hodně, that needs to be done. Takže jdeme na to. Krásné dobré ráno. Máme tady už další den. Je teďka 7:50 a já už mám špatnou náladu, protože nám došlo kafe. A já dneska kafe fakt jako potřebuju. A takže se pro ně budu muset někam dojít, ale jako prostě brutálně prší. Se fakt nechce fen. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Tak našel jsem. Prostě já vždycky to kafe objednám, když vidím, že dochází. Ale nikdo se teda nevšim, že dochází a neobjednal ho. Takže prostě došlo. A jsem bez kafe a já jsem jakože... Jakoby... To mě fakt dokáže nasrat po ránu. Jinak já jsem vám včera už neukázala ten výsledek té ložnice a vlastně všeho, protože my jsme to... Nebo já jsem to jako tady doklidila, už to tady díky bylo jako uklizený. Máme teďka tady teda... Vám ukážu. Matraci takhle uprostřed obýváku, což je skvělý, protože se potřebuje rozležet a není kam jinam dát. Takže to je výborný. Každopádně je to jako uklizený už tak nějak a dělala jsem vlastně do 11 večer, do 12 a jsem byla jsem tak jako unavená, fakt jsem měla náladu. Takže vám to ukážu dneska, akorát přítel ještě spí, takže jakmile se Jirka zbudí, tak vám to ukážu. Možná mi ale prospěje procházka, možná se budu zjít trošku jí. Možná. Jinak jsem se teda rovnou, protože this is just
mýho, ale já kdykoliv prostě něco jako naštve, nebo ne naštve, ale prostě já věci potřebuji udělat hned. Takže když nám došlo kafe, tak jsem okamžitě šla na Chamberlain Coffee a poprvé životě jsem nám objednala Chamberlain Coffee. Takže doufám, že to bude jako dobrý. Já jsem to nikdy neměla, takže teď mě ty si to máte rádi, já jsem nám objednala Hildebrand Light Roast Coffee Bag, Fluffy Lamp Vanilla Medium Roast Coffee Bag a potom jsem objednala Vanilla Matcha, takže to jsem také chtěla zkusit. Takže we will see, jaký to bude. Je už o pár hodin později, teďka je ani nevím kolik už hodin, asi skoro 2 hodiny odpoledne nebo 1 hodina odpoledne. Já jsem měla takový trošku hektičnější ráno, potřebovala jsem se rychle nachystat, byla jsem na takovém date s Natkou, udělala jsem nějakou práci a už tady máme poklizeno a tohle co všechno, takže jsem si říkala, že vám ukážu, jak to tady teďka teda vypadá. By the way, není to ještě úplně kompletní, jo, jakoby furt mi tady chybí ten stůl, je to ještě docela bordel. My teď už možná ještě zítra pojedeme do IKEA, protože bych chtěla koupit nějaký píčovinky, takže ještě to tady bude trošku jako lepší, takže tu final podobu vám tady ještě snad ukážu, snad to ještě stihnu, ale chcem to i tak tady ukázat jakoby ty nové věci. Jak jste si mohli všimnout, tak nejnovější nebo největší věc, kterou tady máme jinou je postel. Máme tady tuhle tu basic bílou postel bez čela z IKEA. Než se budete dívat, jakoby what the fuck nemáš postel bez, jako s čelem, když jsi předtím s čelem měla. Mně se prostě hrozně líbí tady tenhle ten Scandi style, to šlo na Pinterestu, kde tam máte těch 50 poštářů, nemá to čelo. A říkala jsem si, že kdyby se mi to prostě přestalo líbit, byla jsem jako, že chci postel s čelem, tak si ho můžu jako dokoupit. Takže tohle ta úplně basic postel z IKEA a hlavně, co na ní miluju nejvíc, je to, že ona má prostě strašně moc úložního prostoru, že má 4 obrovský šuple, kam se vejde 20 kilo věcí, takže tam prostě dáváte 8 kilo, ne 8 kilo, 80 kilo prostě hadru a všeho, což je pro mě prostě just what I needed. Máme pryč tady ten štendr a Jirka má po 200 letech noční stolek, takže tam je noční stolek. A tady tohle to je můj noční stolek, zase opět mě se hrozně líbí prostě ta hnědá, akorát já jsem prostě trošku neodhadla ten odstín, já jsem si myslela, že to bude tmavší, myslela jsem si, že to bude méně oranžový, víc hnědý, takže úplně mi to nemečuje s tou další novinkou, kterou je tahleta komoda na moje kabelky, já jsem si myslela, že to prostě bude mít stejný odstín a nemá. Jakoby včera jsem si říkala, že mě to asi bude mega srát, ale upřímně je to docela fun, docela se mi to asi i líbí. Já budu mít vlastně v této barvě, teda doufám, nebo že jsem se zase nespletla, v této barvě budu mít i stůl, takže by to mělo mečovat jakoby s tím stolem, který je tady vedle. Ignorujte ten bordel, jo. Tady tohoto takhle prostě tady nebude, jo. Tady je ještě můj starý noční stolek, prostě harampádí, bordel na mém pracovním stole, tohle všechno bude gone, ale myslím si, že je to hezký, ještě musím vymyslet, jak to tam prostě nějak hezky naaranžovat, ale chtěla jsem prostě něco, kam si můžu dávat kabelky a tyhle ty blbosti, no a to je vlastně jako všechno, to jsou vlastně jako veškerý novinky. Máme ještě novou matraci, ale ta se nám teďka roztahuje v obýváku, takže tu potom budeme měnit a že budeme mega pohodlná. Takže to se hrozně těším. No a jo, takovéhle jsou nějaký změny tady u nás v bytě. Já tady mám takhle připravený už můj dnešní dezertík po obědě, to je ten čokoládový cup z Brain Marketu, love that. A jdu se sednout k práci, protože girl, I need to get some stuff done. Takže let's get into it. Já se teďka tady snažím, co to jde, nahrát podcast na YouTube a dělám toho ještě nějaký doska a prostě já nevím, co máme jako doma s Wi-Finou, ale tady byla vždycky špatná. Vždycky tady byla úplně nahoru Wi-Fina. A teďka asi 2 týdny zpátky tady byl pán, který nám měl jakože opravit a byla rychlejší. A já přísahám bohu, že od té doby je ještě 100x horší, než prostě kdykoliv předtím, protože jakoby já ten podcast nahrávám už asi 20 minut, mám 0%, ukazuje mi to prostě 3 hodiny, že se to bude nahrávat. A já absolutně nevím, co s tím mám dělat, protože prostě potřebuju to uploadovat, takže jsem z toho úplně na nervy, protože ty vole, prostě nesnáším to, takže jsem si řekla, že trošku zlepším náladu a myslím, co se mi tady tohoto dělá, tak půjdu upéct dýlový chlebíček a ukážu vám tady recept. Já
Já vyrážím teďka na lekci, už jsem dopekla a jedu po hrozně dlouhý době na yoga skal, takže se mega těším, protože to je moje oblíbená lekce ve fitku. A možná se pak ještě půjdu holku projít na pás, nebo možná spíš půjdu pěšky domů, uvidíme. Každopádně razíme. Krásné dobré ráno, máme tady další den. Já vás zdravím z koupelny, je právě 6.37 a já akorát vyrážím na Pilates. Jdu dneska na Reformer Class do Bobby Pilates, což je nový Pilates studio, který se otevřelo v Praze. Já už jsem tam jednou byla, bylo to skvělý a říkala jsem si, že vás dneska vezmu sebou, takže vyrážíme. Teďka akorát čeká takový menší sraz s mýma holkama z Hero Hero. Původně to měl být piknik k našemu book clubu, ale protože nám nevyšlo počasí, už po druhý, už jednou to mělo být ještě na jaře, ale pršelo a teďka znovu, protože je prostě zima, tak jdeme jenom na takovou mini hot girl walk, takže já jsem si vzala takovýhle outfit, vezmu si ještě Ugi, vyrazíme na kafe a půjdeme se projít a já už se nemůžu dočkat, takže vyrážíme. Takže my teďka sedíme v autě a vyrážíme akorát do IKEA, protože jak jsem říkala, ještě potřebuji dokoupit pár věcí, takových jako maličkostí. Ten stůl nebudeme brát, ten má přijít, ale budeme brát prostě, potřebuji koupit žárovky, protože jsem koupila jakoby lampičku, ale nakoupila jsem do toho žárovky. Potom si tam ještě potřebuju natočit nějaký věci, protože mám asi s IKEA teďka spolupráce, takže chci natočit nějaký jako prostě věci tam. A možná koupím nějaký podzimní dekorace, či to budu nějaký hezký, ale zároveň se to chci trochu vykašlat, protože nechci koupovat blbosti. Takže prostě uvidíme, jedeme nakupovat. Uvidíme, co nakonec vybereme. My jsme před chvilkou akorát přijeli z IKEA, už je, kolik je hodin, že za hodně? 3 hodiny skoro a my jsme ještě byli se potom stavit na floře, že jsme na oběd, my jsme samozřejmě chtěli na oběd jako do IKEA, ale bylo tam brutálně lidí, jakože mohlo mě napadnout, vzhledem k tomu, že je prostě neděle, včera byl státní svátek a tak, ale jakoby my jsme tam přijeli, třeba 20 minut jsme parkovali, lidí prostě jako blázen a potom, když jsme došli do té jídelny, tak to tam prostě bylo jako, nevím, na hrozně dlouho, potom tak jako totálně nařezáno a mě se tam nechtělo čekat, takže jsme na Florokám jsme ještě museli něco koupit a šli jsme do bagetérky na oběd. Prostě mega random. Každopádně ukážu vám, co jsme si koupili v IKEA, nebo teda jakoby nějaké věci, že já už jsem dala nějaké věci prát, koupila jsem nějaké povlečení a protože dneska ještě musím natočit kampaň pro IKEA, tak to udělám až prostě chápete, potřeba jsem natrhávat to povlečení, abych to mohla použít do toho videa. Každopádně ukážu vám ty další věci, co jsem si koupila, protože koupila jsem taky jako blbůzky, ale fakt hezký věci. Jakože mají ten teďka úplně nádherný nádobí třeba a one thing about me je ta, že já fakt jako zbožňuju cute aesthetic nádobí. Je tam krásný talíře, prostě úplně všechno nádherný. Takže začneme třeba těma talířima, který mám tady položený na posteli. Já jsem si nakonec vybrala tady tyhle tmavě modrý. Měly tam takový zelený, šedivý, myslím, ty zelený byly krásný, ale z jakého důvodu se mi hrozně líbily tyhle tmavě modrý. Já vůbec jako nevím proč. Ale prostě mi přišly nejhezčí a vybrala jsem si tyhle cty. Jakože, oh my god, watch me prostě cook na tomhle tom, nebo surf spíš. Já to miluju, prostě jsou úplně nádherný, mají takový detailíky a všechno je hrozně hezký, nevím, takže talíře. Mám tady další talíře a jsou to ty mini desertní talířky, který mi tak přišly hrozně hezký a já mám totiž podobný dva a vlastně ještě hrneček mám podobnej, jakoby s podobným vibem za M Home. Ale samozřejmě prostě tady to ten nejhlavnější, že? Oni mají prostě tady tenhle ten jako babičkovský vibe. Jo,
A já to miluju. Každý je teda trochu jiný. Tady tenhle ten je takovej, potom je tady tenhle ten puntíkatej. Potom je tady tenhle ten s těmhle jako čárkama a tady tenhle ten. Takže to mi taky přišlo brutálně cute. A vzhledem k tomu, že jsem teďka in my baking era, tak tyhle ty určitě využiju. A vlastně potom tady mám z té stejné edice i hrečky. So cute. Prostě podívejte se na to. Neříkejte mi, že jsou roztomilý, mě to všechno strašně hezký, takže jsem si je koupila. A jakoby potom tady máme fakt úplně nejvíc mega random věci, jo, jakože koupila jsem si třeba chňapku, nevím, prostě mi taky ještě chvíli taková babičkovská, mně se prostě hrozně líbí tady ten babičin bag, já nevím moc wrong with me. Tuhle věc jsem si strašně přála, už jako mega dlouho. Víte, co to je? To je prostě stojan na jídlo do postele. Nebo prostě, já jsem si řekla i třeba na počítač, protože mě prostě, já jsem jakoby in my grandma era doslova, protože mě poslední dobou hrozně bolí záda. A vždycky, když jako pracuji u stolu, tak když mě začnou bolet, tak se potřebuji lehnout do postele, abych jako to zvládla to dělat. Jo, mohla bych si koupit lepší židle nebo si dojít na fyzio, ale prostě to přišlo jako lepší řešení. A říkala jsem si, to bylo prostě hrozně hezký, nebo i třeba když mám takový ty válecí dny, že jsem si prostě jako fakt ležíte v té postele. Tak si myslím, že na tohle to bude úplně ideální. So cute, stolek do postele. Random, já to říkala, že to bude random haul. Jakoby pak to jsou fakt tak extrémně random věci, že vám to ani nebudu ukazovat. Prostě nůžky, žárovky, sirky, ramínka, jakoby, ok, to skipneme. Poslední věc, kterou vám to ukážu, jsou tady tyhle ty zlatý příbory. Je to sada po 24 kusech, což je fakt hodně. Stála asi 1500, ale mi to přišlo fakt jako výhodný, protože reálně naše zlatý příbory už za A nejsou zlatý, reálně jsou prostě stříbrný, protože je dávno myčky a za ty roky se fakt jako zničily. A za B, H&M Home opět stojí podle mě třeba 4 kila nebo 3 kila řada, podle mě jsou to jedny nebo dva páry. Buď to jeden, jakože jedna žička, jedna vidlička, jedna blablabla, anebo to je dva. Ale myslím, že spíš jeden a tady je prostě 24. Takže koší koupit, zaplatit, jakože prostě I want it. Takže to jsem si koupila a to je asi tak nějak všechno. A já teďka se teda vrhnu na úklid. Protože dneska čekáš docela busy den, ale reálně mám nalednout to si lehnout do postele, vzít si tady můj stolek a dát si nějaký snack a koukat na seriál. Ale bohužel dneska ne. Já teďka tady sedím u mýho soon to be kosmetického stolečku. Už je večer, je skoro 7 hodin. A dotáčím tu spolupráci, kterou jsem natáčela dneska celý odpoledne. Já vám za malý moment ukážu, jakoby já mám prostě na stropě přilepený telefon. Protože the things I do for prostě dobrý reelska, víte co? To se vám ukážu, tak je můj lifehack. Jsou to pro mě ty nejvíce záběry, akorát je to prostě mega těžký, protože vy to musíte jako udělat rovně, no já vám to ukážu. Každopádně já jsem ještě vám tady chtěla ukázat tuhle tu masku, kterou mám teďka na obličeji. Je to tato Dr. Jart Cryo Rubber Mask, já ji úplně miluju, mám už asi po třetí. A je fakt extrémně, extrémně top. Je to vlastně jakoby chladivá maska a já bych si ji jako chtěla sundat. Ale nevím, jestli už si ji měla 30, no neměla jsem ještě 30 až 40 minut. A nebo si ji sundám a hned si ji se nandám. Myslím si, že by to vadilo, protože to potřebuji dotočit bez té masky. I don't know. Každopádně je fakt úplně skvělá. A já vám teďka ukážu, jakoby, jak mám ten telefon, jo? Protože to se pro mě tak upřímně pobavíte. Já ho mám prostě takhle přilepený na stropě izolepou, protože potřebuju ten bird point of view, který jako jinak nedostanete. A potom vám ukážu, jak teďka vypadá naše ložnice, protože jsem to tady celý odpoledne uklízela a je to tu prostě brutálně cozy and I love it so freaking much. Takže, abych vám tady udělala to tour, já už jsem ho tady ukazovala, ale prostě it looks so cozy teďka, já jsem se tady prostě zapálila hrozně moc svíček, I love it, tady tohoto prostě bude úplně jiný, jo, budu mít jiný stůl, budu tam mít ty lampičky kolem toho zrcadla, nebude tady ten bordel, to je doslova na odvoz, takže prostě je to takový hodně dočasný, ale pořád to vypadá skvěle. A já se z toho plánu udělat můj kosmetický stolek, dám. Takže pak chci udělat video, kde vám ukážu, jak jako skladuju kosmetiku, kterou teda budu na půl pořád skladovat i tady, takže to nějak ještě musím vymyslet, jak udělám. Ale pane bože, ta postel, I am obsessed, tady prostě chcete spát, reálně. Já jsem si hlavně dneska v té IKEA koupila tady tenhle ten jakoby stolek na jídlo do postele. A lidi, já si myslím, že já už z té postele prostě nikdy nevylezu. Já si myslím, že já už tam prostě zůstanu na pořád, protože prostě proč bych, já už nemám důvod vylézat, jako reálně. Já to zbožňuju prostě, reálně. Ah. Tak bych chtěla na počítač, jo, primárně. Ale myslím si, že to bude na jídlo. Já musím být strašně vtipně.
Ale jakože strašný. Love this. Je 10:30 a já pořád ještě jsem v posteli, ale teď už se nedívám na video, ale edituju vlog na YouTube na zítřek, jak to zítra nemám tolik a nějak to v pohodě jako stihnu. A už tady asi ukončím tady tenhle ten vlog, já moc doufám, že měl nějakou jako hlavu a padl trošku, tenhle ten týden byl brutálně hektický a jsem si jako jistá, že se to dost projeví i na tom vlogu. Každopádně doufám, že vás bavil, hnedka zítra plánuji začít natáčet další týdenní vlog, protože příští týden zase bude spousta zajímavých věcí. No, možná to nebylo tak zajímavý tenhle ten týden, ale příští bude. Takže doufám, že se máte na co těšit. A děkuji vám za vaši podporu a budu se zase za týden u novýho videa. Mějte se krásně a pa pa.